No tak, Franku, počkej, no, co je? Je to možný, za chvíli začne kouzelná školka, máš ho? Už ho mám. Jo, no konečně. Tady je. Děkuju ti, krásný balonek si našel. Vy. No tak ho napouknu. Jo. To Františku nejde. A foukáš správně? To je otázka, jasínko, že foukám správně. No nejde to. Správně se má foukat tady do té dírky. Jenomže ten balonek, co držíš v ruce, má ještě druhou dírku z druhé strany. Že bych měl foukat do té druhé dírky. Nejde to, Michale, nejde. Jo, on je prasklý. No proč myslíš, že je prasklý? Teď jsem ti to vysvětloval. Balonek musí mít jenom jednu dírku. Aha. Nemůže mít dvě dírky. To potom ten vzduch uteče ven a nenafoukne se, je prask. Tak počkej, já tady mám možná ještě jeden, tady je. No, tady, podívej. Ten už je od pohledu prask. Myslíš? Jo. Počkej, tak a co tenhle ten? Podívej. Ale další, jo. No jo, ten je v pořádku. No stává. Ten je v pořádku, podívej se. Nafoukuju. Jo. Taky je prasklý. Ach jo. Františku, odkud ty balonky bereš? No tady z té krabice, plné balonků. Počkej. No jo, jich tam hodně. Tam se určitě nějaký balonek, který není prasklý, najde. No to doufám. Víš, proč hledám balonek? Ne. Já jsem včera slíbil dětem, že si s balonkem budeme dneska hrát. No a co se slíbí, to se má splnit, víš? Je. Ahoj holky, ahoj kluci. Ahoj Františku. Klid, posaďte se zatím. Právě začala kouzelná školka. Ano, my si tady něco řekneme. Jo. No tak povídej, no, když si nebudeme hrát s balonkem, tak musíme vymyslet něco jiného. Kluci, holky, Michal totiž zapomněl balonek, co vám slíbil doma a teď se pokouší najít nějaký jiný, aby z toho neměl ostudu. Tak já se radši podívám sám. Jo, Františku, podívej se. Sláva. Krásný balonek. Nikdo na něj šlápl. A tady ten? No, ten... úplně ve stejném stavu. No, na ten si někdo sedl asi. Ach jo. Je, podívej se, no, Františku. Jo. Tam je tolik děr, to snad není ani možný, ten se ani nedá nafouknout. Uh-huh. Ach jo. Hele, já vidím pingpongový balonek. No, sláva. Budeme hrát pingpong. Františku, nebudeme. Ne, tím se taky nedá hrát. No a nakonec, tady je jeden takový opuštěný. Tenisák, sláva! Super! Máme balónek, ten je bezvadný! Je v něm díra. Kde asi? No, podívej. No tak se omlouvám a to, co jsem slíbil, nemohu splnit. Ach jo, co budeme dělat, Michale? Vymyslí něco. Teď já jsem slíbil, že si budeme hrát s balónkem, ale neřekl jsem jak. Já tady přidělám očíčko a tady přidělám další očíčko a bude z něho panáček. Jú, to je nápad, Michale. Vidíte to? Kluci a holky, Michal udělal z rozbitého tenisáku mluvícího panáčka. Budeme ti hrát? No to se ví, že jo. Hurá! Michale, prosím tě, hned dej tu botu ze stolu, uvidí to některá maminka a pomyslí si, že si čuně. No. Františku, já se omlouvám, bota už je pryč, potřeboval jsem tuhle tkaničku. No co? Holky a kluci, vítám vás, Michalovi dílně. Co budeš vyrábět? No právě tkaničky potřebuju na to, abychom se tady naučili s nimi malovat. Cože? Ano, věřte mi. Tak, potřebujete hodně tkaniček, barevné jsou lepší. No, uvidíte, jaké doma najdete, ale teď já mám tady barevné. Já takhle zatočím a vytvořím takovou lodičku. Lodičku? No, vypadá to jako lodička, podívej se. Každá lodička má tady stěžeň, podívej. Ano. A tam je samozřejmě velká plachta, do které fouká vítr. To nám to jde, Michale, teda. Musíme ji vybarvit. Ano. Podívej, už ji vybarvuji.
To je něco. A co dál, Michale? Měla by ta lodička po něčem plout? Jo, tak uděláme moře. Ale ty vlny... Podívej. No ne, ano. Zvětšují se, zvětšují. Je jich víc a víc. Je to moře vody, moře vody. Ano. Úplně takhle s hodičkou hází, ale najednou vysvětne sluníčko. Yeah. A to je takhle kulaté a všude takhle svítí. Páni, to je teda něco z obyčejných tkaniček, takový krásný obrázek. To je nápad, Michale. Je, Miránku, a je konec kouzelné školky, toto uteklo. No jo, to je pravda. Michale, přijdeš si s námi zase brzy hrát? No, to se ví, že jo. Já se vrátím tak brzy, jako třeba tenhle ten bumerang. Bumerang, co to je? No, podívej se. Půjdu pryč ze školky a vrátím se. Je, udělej to ještě jednou. Půjdu a vrátím se. A půjdeš a vrátíš se, no to je něco úžasného. Kluci a holky, už se těším, až se Michal vrátí jako právě tenhle bumerang. Mějte se fanfárově, ahoj!